Boleslavskou formaci s výjimečnou extraligovou minulostí Balaštík Výborný Tomas vyzval na souboj nečekaný soupeř. Seznamte se, nejmladší ze slávistů Tomáš Hertl nastoupil v 17 letech ke svému druhému extraligovému zápasu v životě. Pražané vůbec překvapili domácí v řadě ohledů. V první třetině to byly bleskové protiútoky. První perfektně zakončil Vladimír Hružička junior. Druhý Kurkov, který bleskově rozehrál brankář Kopřiva, zastavil jen natažený beton golmana Valenta. Ve 13. minutě pak do děje poprvé zasáhl slavistický mladík. V přeslovce rozehrál s Kalusem situaci, po které všechno prostřelil Petr Kuboš. Domácí reagovali už za necelou minutu. Také v početní výhodě připravila elitní řada první boleslavskou trefu Romana Tomase. Gólová výměna ale měla v první části slavistický konec. 13 sekund po vhazování a finálních přihrávkách Čermáka s Hertlem přidal třetí gól Pražanů a svůj druhý v zápase obránce Petr Kuboš. Po dvou gólových asistencích se Tomáš Hertl dočkal i premiérového gólu v nejvyšší soutěži. V 29. minutě uprostřed rozhozené obrany trefil lehkou tečí Čermáků v pas. Povzbuzen dosavadními úspěchy sehnal slavistický mladík znovu k bráně a jeho nadšení brzdila až ruční práce Žabky s Baldwinem. V nejméně povedené části bruslařského klubu pak tým kouče Růžičky potvrdil svoji výhru. Výpad Tomáše Svobody ještě zastavil svým zákrokem Valent. Další díru v defenzivě už ale brankář nenapravil. Premiérovou extraligovou trefu ve třetím startu zaznamenal také Petr Kalus. Naposledy hráč Jokeritu Helsinky usměrnil do prázdné brány přihrávku Sklenáře. Ani v poslední části nechyběly zajímavé momenty, třeba když ve vlastním oslabení ujížděl na Valenta Sklenář. Nebo když po přerušené hře vyprovokoval Kalus hromadnou strkanici, až ho Jakub Čuta strhnul v judistickém chvatu na led. To ale bylo jediné vítězství středočechů. Slavia vyhrála Mladé Boleslavi 5-1.